Takže jako Patrik a ještě jeden a ona a teď tam s náma byl. Ano, mami? Prosím tě, šel ten první pár kočeho čistě v obě dvě fáze. Takže dobrý. Jo, jo, ten dáš poslední. Už to začalo. Tak, tak, 30, 40. To můžete. A vy sem pojedete, jo, nebo co? No to je, no. Jo, vyjdete do těch Karlových Varů. No, tak jo. Tak zatím. Čauky, čauky, čauky. My to můžeme jít na procházku.